Čusbus Kuptismus, tady Bratranci 778. Jo, čau, dneska máme otevíráčku kartiček. Ne, asi. A tady já jsem mu koupil Hot Wheels More auto. Dáme tolik odběry. A zvoneček nezapomeňte. A i mě. Adem. Tak ty píčo. Takže pojďte. Musíš to vždycky. Já vím, tak. Ze A to spodu. jsou pravý. Jsou to Koupíte, pravý. Právě. Takže pro mě tady, nevím, nějaký fans. Ne. Four. Ne. Fans favorites. No. A... Co? Co? David Beckham. To je legendární. David Beckham. A to- Ukaž tady tu. Tohle nevím, kdo to je, ale je to Mega. No, z fandů. A tady David Beckham. Tohle je nejlepší. Jo. Tady je pak. Už si to nevím číst. Pak je tady nějaký. Mohamed Hani. Tady Mohamed Ali. Tady Robert Andrich. Pak je tady nějaký. Počkej. Agustín Ruberto. Tady Agustín Ruberto. Co? Ty pičo. Počkej. To je Rico. Rico. Enrico. Ne. What je Rico To byl Lewis. celý Rico Lewis. Rico Lewis. Oh yeah. Ty pičo. Takže to je všechno lidí, všechny kartičky. No. A jsou to pravý, nezapomeňte. Co to praví? A nezapomeňte dát mě odběr, Jo. Bratranci 778, tady A já jmenuji se tam Slava Kojetín Mirga, jo? taky mu dejte odběr, Jo. ať my dva dosáhneme Jo. 1 milion odběratelů, Jo. vole. Tak. Čusbus, Takže Bratrancus. Čusbus a autobus A čusbus. my končíme, takže Čusbus. mějte se a to je konec. Čaute.